Na jihovýchodě bude zítra sněžit trvale a taky vydatně. Toliko počasí, přeju hezký večer. Tady čtecí, jo, prosím. Nový už hotový úsek dálnice D11 mezi Hradcem Králové a Jaroměří 10 dní před otevřením. Testovali ho a nájezdy na něj si zkoušeli posádky hasičů, policistů a sanitek. Je tak asi prostě, jo. S novým autobusovým dopravcem na Teplicku, společností ČSAD Slaný, problémy na mnoha spojích.